Začíná seriál, který vás vezme do náruče, pozvedne k nebesům a už vás nikdy nenechá klesnout. Uchopíme vás a pozvedneme k vrcholkům stapražských věží. Vystoupáme za vás tisíce schodů. Navštívíme spousty půd. Otevřeme stovky vikýřů. A na konci toho všeho vám nabídneme pohledy na Prahu, město věží, jaké jste ještě nikdy neviděli. Nad městem ční věže, tyčí se nad námi. My žijem při zemi, věže jsou s hvězdami. Ještě že věže jsou, že nad námi stojí, pozvednou k nebesům ty z nás, kdo se bojí. A pak u nohou ti leží Praha, město věží, ať prší či sněží, stoupejme do věží, ke zvonům, k jejich mocným tónům, do věží, vzhůru k lidem, jimž je věž osudem. Znovu stojím na rampě Pražského hradu a dívám se na společenství věží. Jsou mezi nimi věže kostelní, věže radnic, škol, nádraží, vodáren. Z celkového počtu námi zaevidovaných asi 350 věží je více než 130 kostelních. Ty samozřejmě převažují. A přece je v Praze jedno místo, kde žádný kostel nenajdete. Opět se musíme vydat do doby císaře Karla IV. Přestože on sám byl silně věřícím člověkem, je v jeho plánech na založení nového města Pražského místo, kde se s kostelem nepočítalo. Na jedné straně staré hradby, na druhé straně městská brána a mezi nimi dvě řady měšťanských domů. Byl to omyl? Přehlédnutí? Záměr? To už se asi nedozvíme. Kde jaká ulice měla hned několik kostelů, ale tohle centrální místo Prahy nemá vlastně ani jeden. Tak víte, kam se dnes vypravíme? Které věže dnes navštívíme? Tím místem bez kostelu je Václavské náměstí. Takže vás vítám na 9. výpravě za pražskými věžemi. Vzhůru do věží. Zakládající listina nového města má datum 8. března 1348. O dva roky později byly dokončeny 3,5 kilometru dlouhé hradby, které vymezily plochu větší než 360 hektarů. 750 metrů dlouhý a 50 metrů široký koňský trh z něj zabíral plochu přes 3,5 hektaru. Hradby měly 4 brány, jedna z nich koňský trh uzavírala. Stavba domů a věží mohla začít. Sedím na místě, kde ještě v roce 1875 stávala brána svatého Prokopa, známá více pod názvem Koňská. Podívejte se na dobové obrázky. Dýchá z nich poklid a nostalgie. Byly zde 3 kašny. Z jedné z nich prý teklo při oslavě narozenin císaře Ferdinanda víno. A byla zde také 2 popraviště. Jedno uprostřed náměstí a jedno na místě, na kterém právě stojím. Od roku 1680 stála uprostřed náměstí jezdecká socha knížete Václava od Jana Jiřího Bendla. Později byla přemístěna a ještě později, v roce 1879, byla převezena na Vyšehrad, kde stojí dodnes. Socha svatého Václava vypadá z tohoto místa tak samozřejmě, jako kdyby tady stávala od nepaměti. Je od Josefa Václava Myslbeka a přitom tady stojí necelých 100 let od roku 1913. V roce 1875 byly středem náměstí vysázeny 4 aleje platanů. Za pár let na to byly vykáceny a po okrajích náměstí byly vysázeny lípy. O přejmenování Koňského trhu na Václavské náměstí se zasloužil Karel Havlíček Borovský. Stalo se tak roku 1848 a už tak zůstalo.
Lucerna na kopuli Národního muzea je po svatém Vítu druhou dominantou tohoto města v Ježí. Jelikož Národní muzeum je před rekonstrukcí, tak nevím, jestli se mi podaří vystoupat až na vrchol této národní stavby. Dubna 1818 vyšlo provolání o založení Národního muzea v Praze. Roku 1883 byla vypsána soutěž na budovu Národního muzea, v níž zvítězil Josef Schulz. Roku 1886 byl položen základní kámen. Národní muzeum bylo otevřeno při příležitosti jubilejní výstavy roku 1891. Fontána pod rampou byla vybudována o dva roky později. Tak se mi to podařilo. Jsem 69 metrů nad hladinou fontány, pode mnou je sál Panteonu, 39 výstavních sálů a 235 místností. Kolem Lucerny Panteonu proletěly 7. května roku 1945 dvě těžké letecké pumy. Jedna zasáhla protější nárožní dům a druhá zničila skleněnou kupoli a kanceláře pod ní. Ještě chvilku, prosím, nespěchejte na mě. Já se kochám. Je to krásný pohled a myslím, že se možná už asi nedostanu. Všechny věže jsou krásné, ale tahle je něčím zvláštní, protože je mladá, moc toho nezažila a přesto se stala jakýmsi národním symbolem. Dobře to ti naši buditelé vymysleli. Kdybychom tak dokázali v jejich díle pokračovat. A pak u nohou ti leží Praha, město věží, ať prší či sněží, stoupejme do věží, ke zvonům, k jejich mocným tónům, do věží. Od svého založení roku 1348 až po dostavění budovy Národního muzea v roce 1891, tedy bezmála 650 let, směřovalo toto náměstí z centra na periferii. Proto i domy, které ho lemovali, byly směrem k centru honosnější a vyšší a směrem ke Koňské bráně chudší a nižší. To se postavením Národního muzea radikálně změnilo. Dnes je Václavské náměstí jednou velkou přehlídkou výstavných honosných budov. Stojíme na střeše jedné z nich. Palác Lucerna je dům, který zná snad každý. Jeho projektantem byl inženýr Václav Havel, dědeček prezidenta Havla. Jde o první železobetonovou stavbu Prahy. Proto byl jejím hlavním inženýrem průkopník železobetonu inženýr Stanislav Bechyně. Stavba vznikala komplikovaně a dlouho. Od roku 1907 do roku 1919. Ale pozor, Lucerna na rohu Štěpánské ulice a Václavského náměstí k paláci Lucerna nepatří. To je častý omyl, který teď jednou provždy napravím. Tato věžovitá nástavba v podobě Lucerny patří k sousednímu paláci Rokoko. Ukrývá v sobě kanceláře a společenské prostory.
Vílův dům je jednou z nejkrásnějších staveb Václavského náměstí. Nese jméno po svém navrhovateli, staviteli a majiteli, architektu Antonínu Vílovi. Na jeho výzdobě se podílel malíř Mikoláš Aleš. Z hřebene jeho střechy vyrůstá osmiboká věžička s ochozem. I když z dálky vypadá věž jako stvořená k posezení, ve skutečnosti je takřka nedostupná. Jen kvůli nám otevřeli pracovníci nakladatelství Akademia, kterému dnes dům patří, otvor v podhledu a do věže vystoupal jen pan kameraman. Podívejte se, jaké pohledy na Václavské náměstí zachytil. Tak a jsem na můstku. Tady mě čekají dvě poslední věže. Věž paláce Koruna a věž nejnovější, zlatá věž nárožního domu, který navazuje na Lintův dům architekta Ludvíka Kysely. Kdysi stál na tomto místě dům u Špinků. Prý to byl první dům postavený po založení Nového města. V jeho prvním poschodí byla proslulá vídeňská kavárna, do které chodil číst noviny František Palacký se svým zetěm Františkem Ladislavem Rígrem. Tady byl prý také první kulečník v Praze. V letech 1912 až 1913 zde vyrostl Palác Koruna pro první českou všeobecnou akciovou společnost pro pojišťování na život, později přejmenovanou na Koruna, ho navrhl architekt Antonín Pfeiffer. Dneska je tak trochu den mých splněných přání. Kdykoliv jsem šel po Václavském náměstí a podíval jsem se nad sebe nahoru a viděl jsem ty věže, říkal jsem si, co v nich asi je, kdo v nich bydlí, jak to tam asi vypadá a jaký je z nich výhled. No a dneska se mi to splnilo. Vylezl jsem téměř na všechny věže Václavského náměstí. A teď se podíváme, jak to vypadá v Koruně Koruny. Do věží, ať prší, či sněží. Do věží, zvítězí, kdo poběží. Do věží ke zvonům, k jejich mocným tónům. Do věží vzhůru k lidem, jimž je věž osudem, osudem. Téměř přes 50 let byla na rohu Václavského náměstí a ulice 28. října proluka. Dlouho se diskutovalo, co s ní, byla vypsána soutěž na její dostavbu, ale stále se nic nedělo. Zkrátka těch volných pár metrů za socialismu nikomu nevadilo. Ale po listopadu 1989 získali cenu zlata a tak se začalo hned stavět. Občas, když jsem šel okolo, tak jsem si říkal, jaký dům tady asi postaví. A musím říct, že ten, co tady vznikl, zapadl do svého okolí naprosto báječně. A tak má Zlatá Praha zase o jednu zlatou věž víc. Praha má hned několik přívlastků. Jedním z nich je i Zlatá Praha. Možná, že pochází z dob panování císaře Karla IV., kdy byly věže Pražského hradu pozlaceny. Možná za to může císař Rudolf II., který přivedl do Prahy alchymisty, provádějící transmutaci čehokoliv ve zlato. Dům na rohu Václavského náměstí se jmenuje Europalác, ale možná, že by mu lépe slušelo označení Zlatá věž. No já tedy nevím, ale takového místa je pro kancelář skoro škoda. Tady by se vyjímala taková nějaká malá intimní kavárnička. Tak to je ta Praha kamenná, Praha stověžatá, Praha kaput Regny, Praha srdce Evropy, Zlatá Praha. Ze Zlaté věže na rohu Václavského náměstí, jednoho z mála pražských náměstí, které nemá kostel. A
Ať si kdo chce, co chce, říká, náměstí bez jediné kostelní věže je jaksi neúplné. Věž jako projev prosperity, síly, převahy je jen arrogantní prázdný symbol. Taková věž může být jistě také krásná, ale je hodna úcty a obdivu. Václavské náměstí má v sobě zvláštní paradox. Bezvěrečtí Češi se na něm shromažďují pod sochou svatého, ale za celou dobu, co zde socha svědce stojí, nedokázali na tomto náměstí postavit jediný kostel. Proto je Václavák takový, jaký je. Profání, opotřebovaný koňský trh. A dokud se nad ním nevzepne věž kostela, jiný nebude. Do věží ke zvonům, k jejich mocným tónům, do věží vzhůru k lidem, jimž je věž osudem, osudem.